Manželství nebude, ale bude partnerství. Novela, která prošla sněmovnou, prošla také senátem. Senát umožnil přijetí nových pravidel pro partnerství stejnopohlavních párů. Bez projednání na své schůzi rozhodlo o tom návrh předsedy senátu ODS a TOP 09 Zdeňka Nytry. Přes odpor KDU ČSL tím, že novelu občanského zákoníku vyřadil z programu jednání. Předlohu tak dostane k podpisu prezident Petr Pavel. Pro uplynutí měsíční lhůty, kterou horní parlamentní komora na projednávání zákonu má. V případě novely tato lhůta končí ve čtvrtek 18. dubna. Vládní zmocněnkyně pro lidská práva Klára Šimáčková Olau Reníčková uvedla, že posílení práv partnerů je krok potřebným směrem, nejlepším krokem k úplnému zrovnoprávnění gayů a lesbek v Česku. By ale podle ní bylo přijetí manželství pro všechny. Téma velice citlivé a takovou teďka citlivě společně probereme s Adélou Horákovou z iniciativy Jsme fér. Potvrdil rozšíření práv stejnopohlavních párů. Je to rozhodnutí, které je zcela v souladu s jednacím řádem Senátu. Ta diskuze o partnerství, tak jak přišla ze sněmovny, se mohla vést více jak měsíc. Ten zákon byl projednáván na tuším třech výborech a jednom podvýboru. Každý ze senátů, ze senátorů a senátora, který měl vůli se k tomu vyjádřit, ať už vůči svým kolegům nebo vůči veřejnosti, tu možnost určitě měl. Náš postoj k tomu tisku se nemění, my ho stále k tomu tisku, který přišel ze sněmovny, k jeho rozsahu. Bohužel se nejedná o ani narovnání práv partnerství, ale stále tam je bohužel i to rozdělování lidí do dvou kategorií, čili naše cesta za rovným manželstvím tím nekončí. Senát měl na zasedání dnes čtyři možnosti. Ta poslední z nich tedy byla právě se tímto tématem nezabírat tou novelu a tedy přenechat ji na podpis panu prezidentovi. Byla to za vás ta možnost, která byla asi nejpravděpodobnější? Prostě vůbec nedokážu odhadnout. Ty jednání v těch kuloárech Senátu probíhají bez nás a to já jsem vůbec jako nevěděla, že to takhle dneska ráno dopadne, takže nedokážu si vůbec dovolit odhadovat pravděpodobnosti některých variant. Co se týče výsledku na těch výborech, které mohly něco naznačit, tak vlastně žádný z těch výborů nepřijal usnesení, které by tu sněmovní verzi chtělo zhoršit. A podvýbor, na kterém třeba sedí dva z těch předkladatelů pozměňovacích návrhů, pan senátor Haraba a paní senátorka Chalánková, tak dokonce ani na tom jejich vlastním podvýboru nepřišlo dost senátorů a senátorek na to, aby ten podvýbor byl usnášení schopný. Čili tam se ukazuje, že ani v jejich podvýboru nebyla vůle vlastně se tím zabývat. Nicméně někteří senátoři dnes na zasedání řekli, že nechtějí komunitu LGBTQ vystavovat další vyhrocené debatě, jaká byla v poslanecké sněmovně. Co na to říkáte vy, jak to vnímáte? Já to naprosto chápu. To je my jako lidé ve Jsme fér, kteří se tomu věnujeme na denní bázi, bych řekla, tak už nám trošku narostla taková hroší kůže vůči těm útokům a ponižování a lžím, které prostě slýcháme od politiků o stejnopohlavních párech a jejich dětech. Ale zároveň víme od lidí, kteří nás sledují, od těch rodičů i od těch dětí, které mají v péči, že je to ta diskuze občas velice, velice zraňující. Čili já naprosto rozumím tomu, že někteří senátoři nás chtějí toho ušetřit a jsem přesvědčená o tom, že jim za to budou mnozí vděční. Když se podíváme na tu novelu, tak jaké změny tedy konkrétně přináší a co se pro stejnopohlavní páry změní? Začnu tím, co nepřináší. Není to rovné manželství. Není to tady ta jednoduchá varianta, která by všechno vyřešila jaksi nejelegantněji. Všichni by měli stejná práva jako ostatní. Je to novela, která udržuje to rozdělování do dvou kategorií. Manželství tedy pro páry opačného pohlaví, pak zavádí nový institut partnerství pro páry stejného pohlaví. Obecně řečeno, na to partnerství by se měla použít stejná úprava jako na manželství, pokud ten zákon nestanoví jinak.
pokud něco nevylučuje. A on výslovně mění takovým trošku zvláštním a právně neúplně jako, jak to říct, dobře nebo nějak profesionálně napsaným způsobem možnosti osvojování. Zdá se tedy, že je vyloučeno společné osvojení, čili trvá tam nadále i diskriminace stejnopohlavních párů v možnostech osvojení. A ta se samozřejmě propíše i do postavení dětí. Jednoduše řečeno, dítě, které z ústavu bude chtít osvojit heterosexuální pár, tak tím procesem osvojení projde pouze jednou. Dítě, které bude chtít z ústavu osvojit pár stejného pohlaví, tak tím procesem bude muset procházet dvakrát. To samozřejmě nemá žádnou jaksi racionální logiku, bohužel to takto bylo schváleno. Ale mimo to by se na partnerství měly uplatnit stejná práva a povinnosti jako na manželství. Také tam je nějaký nárok na dědictví a vdovský a vdovecký důchod, pokud se nepletu, jako novinka. Vdovský a vdovecký důchod se tam zavádí také, ano, to jsou takové, řekněme, administrativní drobnosti, které nebyly nikdy tím zásadním důvodem pro tu debatu o rovném manželství. Dědická práva dětí přichází v okamžiku, kdy jsou, kdy má právně uznané ty rodiče. Jo? Takže tam jde o to, aby byl právně uznaný vztah toho dítě k oběma rodičům, aby pak to dítě mělo možnost automaticky po nich dědit po obou. A to v určitých případech může nastat, ale jak jsem říkala, stále jsou tam ta omezení týkající se procesu osvojování. Když byste nám teď měla tedy přiblížit ty rozdíly mezi právě těmi stejnopohlavními svazky a mezi registrovaným partnerstvím? Do registrovaného partnerství již nebude možné nadále vstupovat. Řekněme to zjednodušeně, se to tak jako zmrazí vlastně. Ta registrovaná partnerství, která dneska existují, tak budou nadále běžet dál podle té současné úpravy a lidé, registrovaní partneři, kteří v nich jsou, budou moci, pokud budou chtít, vstoupit do partnerství. To partnerství v sobě oproti registrovanému partnerství v sobě nese podle mě zásadní věc té možnosti toho přiosvojení. To znamená toho, aby dítě, které vychovává stejnopohlavní pár, za určitých podmínek mohlo mít dvě ženy nebo dva muže uznané jako své rodiče. To je podle mě asi ta nejzásadnější změna mezi úpravou registrovaného partnerství a toho partnerství, jak se nově jmenuje. Teď tedy otázka, kterou samozřejmě rozumím, že nemůžete vědět, nicméně když byste mohla odhadnout nebo odpovědět na to, kdyby se stejnopohlavní páry mohly tedy dočkat toho zrovnoprávnění a kdyby tedy mohlo dojít k tomu manželství pro všechny. No, já bych si přála samozřejmě, aby to bylo co nejdříve, ale ta otázka by měla spíš směřovat na ty, kteří se stavěli proti přijetí rovného manželství ve sněmovně a staví se proti němu dnes i v Senátu. Čili když se podíváte na ty hlasovací sjetiny ze sněmovny, tak ti, kteří byli třeba i proti tomu, aby partneři měli skutečně rovná práva, to znamená i včetně těch společných adopcí, tak lze předpokládat, že ti se v tu chvíli stavěli i proti rovnému manželství. Je to jenom o tom, kdo sedí v parlamentu. To je alfa omega všeho, čili pokud si někdo přeje, aby se práva stejnopohlavních párů a našich dětí zlepšovala v České republice, je potřeba tomu prostě věnovat více pozornosti u volebních úren. Když se tak ještě vrátíme k těm stejnopohlavním svazkům, jak to pak bude probíhat v rámci právě těch samotných? Osobně si myslím, že jako nebudeme tady mít manželství pro všechny ještě v nejbližších 8 letech, nebo jinak to řeknu, minimálně ještě 2 funkční období. To je minimálně. Jo. Jako, protože stále jsou hodně konzervativnější strany v poslanecké sněmovně zastoupení. Jediná strana, která je plus, minus, nebo je, tak je spíše jenom zatím Piráti a STAN, jinak ty strany všechny obecně, všechním politickým spektrem jsou buď proti, nebo hodně rozvrstvené. Takže si myslím, že to v nejbližších letech nehrozí. Od těch sňatků, jestli... Nebo ne letech, ale spíš jako to volební období. Teda.
To můžeme představit stejně jako třeba klasickou svatbu, kde páry například oddá starosta, nebo zda by to bude nějakou úřední cestou. Jak by to mohlo fungovat? Já to chápu, takže to bude fungovat stejně jako svatby. To znamená, ta omezení, která teďka byla v té, řekněme, ceremoniální rovině, toho, že tam třeba jaksi mohl být jenom obyčejný úředník z matriky a nemusel to být někdo z těch vyšších úředníků, tak ta upadnou v té, řekněme, ceremoniální úrovni, by to mělo být stejné jako manželství, až na to, že na tom papíru, kteří tam ti snoubenci, kteří ale vlastně nejsou technicky snoubenci, budou podepisovat, nebude napsáno manželství, ale partnerství. Jak jsme na tom my, co by Česká republika v porovnání s okolními státy a s ostatními státy Evropské unie právě co se týče manželství pro všechny? Nedobře, nedobře a stále vlastně klesáme. Jde o to, že my extrémně stagnujeme jako země. Já myslím, že diváci a divačky pochopí nebo vidí, že se to asi netýká jenom LGBT práv, ale týká se to i nás. A my jsme od roku 2006, kdy bylo přijato registrované partnerství, které má velice omezený rozsah, vlastně neudělali žádný krok až do dneška. A to je 18 let. Průměrná doba kroku od registrovaného partnerství k rovnému manželství v Evropě je nějakých 9 let. Za tu dobu, co my tu iniciativu vedeme, doufám si odhadnout, minimálně 10 zemí rovné manželství přijelo. V mezinárodním porovnání žebříčku organizace ILGA Europe, která každý rok posuzuje, jak se ty země stojí ohledně práv LGBT lidí, tak od roku tuším 2013 vlastně postupně stále klesáme. A je to tím, že stagnujeme a ostatní země jdou dopředu. Čili nestojíme si dobře. A teď tedy ještě poslední otázka na vás. Jak na tom tedy Česko s podporou manželství pro všechny v rámci Čechů, co by obyvatel České republiky? No, tak tam zrovna na tom jsme vlastně poměrně dobře. A to je ta velká smutná ironie, že naši spoluobčané, spoluobčanky nás vlastně většinově podporují. 65 až 70% obyvatel České republiky je pro rovné manželství. Náš problém, ten zakopaný pes, je prostě bohužel v tom parlamentu. V tom, že tady je poměrně malá, ale velice jaksi názorově vyhraněná skupinka lidí, pro které je velice důležité to, abychom neměli rovná práva a pracují na tom velice usilovně. A ten proces ve sněmovně se a ve senátu se tím pádem dost zpomaluje, zadrhává a stagnuje. Čili děkuji všem divákům a diváčkám, kteří patří mezi těch 65 až 70% a doufám spolu s vámi, že toho našeho cíle dosáhneme co nejdříve. Tolik tedy říká Adéla Horáková z iniciativy Jsme fér. Děkujeme za váš čas, veškeré informace a mějte se hezky. Vy také, děkuji za pozvání. Nejsem dokonce.